Dobrý den všem, vítejte u dalšího dílu mého vlogu. Bydlení v Praze je drahé. Víme to všichni, lidé opět hledají nějaké alternativy. Tuhle situaci jsem ve své praxi zažil už několikrát, protože historie se pravidelně opakuje. Byty výrazně podraží, zájemci hledají menší varianty bytů, anebo bydlení na okraji, případně za Prahou. Bydlení v Praze se pro mnoho lidí postupně stává poměrně nedostupným. Je to evropská metropole, žije se tu krásně, bytů na trhu je málo a lidé se naučili do bytů investovat. Nejenom pro své bydlení, ale i jako jistou úložku peněz. Je to poměrně konzervativní investice, ale velmi jistá. Pokud zvažujete nákup nemovitosti na delší dobu, tak byt v Praze je velmi dobré rozhodnutí. Ceny bytů v dobrých lokalitách pravidelně rostou a pokud přijde takzvaná krize, maximálně se ten růst zpomalí nebo na chviličku zastaví. Ale i v takzvaných krizích ceny bytů paradoxně rostou. Rostou adekvátně k tomu, jak velký počet nemovitostí je zároveň v nabídce a jak dostupné je bydlení v dané lokalitě. Záleží samozřejmě také na velikosti bytu, respektive na jeho typu, jestli je to malometrážní nebo velký byt. Středně veliké a malometrážní byty jsou dlouhodobě nejvíce v kurzu a tím pádem jsou i nejdražší. A na trhu je jich nejméně. Protože pokud se nějaký takový byt objeví a je v dobré lokalitě, je po něm obrovská poptávka. Krize ne krize, ceny bytů v dobrých lokalitách už dávno atakovaly hranici 100 000 Kč za metr čtvereční a i přesto, že jsou poměrně levné hypotéky, pro mnoho lidí je takové bydlení naprosto nedostupné. Takže chtě nechtě musí kupovat menší byty v horších lokalitách a nebo jít na okraj Prahy, případně za Prahu. Mnoho lidí se opět vrací k tomu, že hledá rodinné domy se zahradou, aby i v různých krizích mohli mít alespoň trochu volnosti a trochu přírody. Ceny rodinných domů už také pomalu rostou. Developerům stále trvá dlouhé roky od toho, kdy najdou pozemek, do doby, než začnou stavět. Je to velmi náročný a zdlouhavý proces, který je ve finále i poměrně drahý. Pak se není čemu divit, že i ceny novostaveb jsou velmi vysoké. Roste cena stavebních prací, roste cena pozemků, roste cena materiálů. Jak jsem řekl, situace se pravidelně v historii opakuje. Po relativně krátkém období útlumu vždycky přijde poměrně dlouhé období růstu cen. A myslím si, že ani letos se situace nijak výrazně nezmění. Pokud chcete investovat do nemovitosti a hodláte si tam uložit peníze na několik let, a ne na krátkou dobu, spekulativně rychle koupit, rychle prodat. Nemovitost je vždycky dobrá úložka. A v kombinaci s relativně nízkými úrokami hypoték je to pořád dobrá varianta. Na otázku, zda se vyplatí koupit letos nebo třeba počkat do příštího roku, je v podstatě vždycky jedna a ta samá odpověď. Chcete si peníze uložit dlouhodobě? Kupte kdykoliv. Dobře si vyberte lokalitu a dobře si vyberte typ nemovitosti, do které peníze ukládáte. To je v podstatě to nejdůležitější. Období, ve kterém kupujete, zas tak velkou roli nehraje. Pokud totiž uložíte peníze do dobře vybrané nemovitosti, tak během několika budoucích let budete mít jistý výnos a budoucí hodnota několikanásobně převýší tu původní investici. Potřebujete poradit, kam a jak investovat? Ozvěte se mi, potkáme se a vše spolu probereme. Budu se na vás těšit.